Před chvilkou jsem vstal, takže jestli budu mít takový ten ranní hlas nebo budu znít trošičku mrtvě, tak se omlouvám předem. Ale akorát jsem vstal a včera jsem byl na občanské válce. Popravdě musím ten film doporučit úplně všem, protože ten film je úplně úžasný. Určitě doporučuju, koukněte se na něj, ale dneska už tady máme příběh takovej trošičku spojený s tím, skoro vůbec, ale malinko. A jak už jste si mohli z názvu videa přečíst, jsou to energetiáky, energetický nápoje. Já když jsem byl menší, tak na mě energetiáky vůbec nefungovaly, ale teďko poslední dobou, když já si dám energetiák, tak to má nespím, třeba do 2 do rána, když já si dám jakýkoliv energetiák, Monster nebo tak. A dokáže mi to hodně jako pokazit spánek. Já když si dám energetiák, třeba nevím, někdy na večer, že třeba mám stream nebo něco a nechci být úplně mrtvej, třeba nevím, do hodiny, protože já normálně, teďko už ten spánek mám v pohodě, ale tak pár měsíců naspátek to bylo úplně tak mimo míru, že jsem vůbec nevěděl, co mám dělat. Šel jsem spát třeba ve 2 ráno a vstával jsem asi třeba ve 12, v 1 odpoledne, to bylo úplně hrozný, prostě celý den zamrhanej. Po večer už nikdo na počítači není, takže nemal s kým si psát, s kým si povídat a vstávat v 1 odpoledne, to už zase úplně, je to taková ztráta času. Ale dneska mám tady pro vás takový menší příběh, kdy jsme byli na kámošovo party, nebo takový party. Dalo by se říct, že party, budeme tomu říkat party, zní to takový, jakože by si tam mělo tancovat a tak, ale to ne. Chtěli jsme jenom tak chillovat, pokecat si, tak jsme šli ke kámošovi domů a bylo to asi, tady ten příběh se odehrává asi rok naspátek a napadlo nás, že bychom si mohli koupit haldu energetiáků a dát si takovou sázku prostě kdo dřív prostě usne a ten kdo usne jako první, tak prostě prohrává. Ten, co to vydrží do rána, tak vyhrává, asi to chápete. Tak se nakoupili kupu energetiáků, fakt třeba nevím, po 8 kusech, každý si koupil 4-6 energetiáků sám pro sebe a šli jsme na to. A já jako člověk, na kterýho energetiáky působí fakt silně, tak jsme začali pít, mezi tím jsme koukali na filmy, kecali jsme a bylo to docela v pohodě. A lidi už to nemohli vydržet, bylo nás tam, nevím, asi 5-6 nás tam bylo a všichni prostě už otevírali energetiáky, otevírali monstry, začali to do sebe sypat. A já úplně takový, jako mě se do toho nechtělo, já doteď nikdy v životě jsem nevydržel přes noc nespat. Ani jednou se mi prostě nestalo, že bych 1 noc nespal. Vždycky jsem usnul, ať už to bylo jakákoliv situace. Maximální čas, do který jsem byl zbuzený, bylo asi 4:30 ráno a to příští den jsem byl prostě úplně mrtvola. No tak otevíráme ty energetiáky, pijem a pár lidí tam se rozhodlo, že začnou úplně klopit do sebe. Otevírali prostě ty měli vypitý 3 energetiáky třeba během, já nevím, asi půl hodiny, 3/4 hodiny. A ono ty efekty, jak začnete pít ten energetiák, tak už se to začíná stupňovat. Na začátku máte takový, jakože jste úplně wow, úplně svěží, prostě probuzený. A pak už to začíná být takový, že máte takový ty schýzy, že se úplně, jakoby se nemůžete soustředit, nebo začnete tam mít takovou tu klepavku. A přesně to ty kámoši měli. Ty už prostě tam seděli, úplně vykulený oči měli a tak nějak nic nedělali. Byli úplně, že bylo vidět, že ten kofein je fakt hodně asi na ně. A tak jsem se jich zeptal, co se děje, jako jestli jsou v pohodě a oni jakože jo, OK, v pohodě. A tak si dali další energetiák a už bylo vidět, jak ty efekty toho kofeinu se úplně tak stupňou, že oni už byli úplně na hraně s tím, že by prostě měli skolabovat za chvilku. Tak jsem se jich zeptal, jestli je všechno v pohodě a oni, že jo, že jako v pohodě, ale ty energetiáky jsme jim vzali, prostě jsme jim řekli, že to už nemůže jít dál, protože to bylo vidět, že oni už byli prostě úplně na hraně s tím. Kolik to je? 3x, půl litr krát 6, to jsou 3 litry prostě energetiáku a to by se asi během pár hodin nemělo pít takhle. Já jsem ten efekt po sobě taky začal cítit asi, jak jsem vypil ten druhý, třetí energetiák, ale já vím, že prostě už je to takový ten limit, kde už je to asi moc, tak jsem přestal. Prostě jsem řekl, ne, já to odlabuju, já nemůžu pít ty energetiáky, i když prohraju tu sázku vaší, nevím, co mi za to uděláte, tak já to nesplním, protože by to mohlo dopadnout hodně špatně. No tak po chvilce, co nám všem došlo, že to, co jsme udělali, je úplná pitomost. No jako celá ta sázka byla pitomost, prostě snažit se nespát pomocí energetiáku. Tak jsme to všichni zahodili a už jsme nepili víc. Tak jsme si šli lehnout, bylo asi 1, 2 ráno, 3 ráno. Bohužel jsme to nedali tu sázku, ale řekl bych, že to je naopak dobře. Já jsem si šel lehnout, spal jsem v obýváku a jak jsem ležel, tak normálně nešlo usnout, vůbec fakt nešlo usnout. Zavřel jsem oči, ale to je normálně, jak kdybych je měl otevřený a úplně jsem byl probuzený. Kdybych nemyslel nad tím, jak mám usnout, tak bych se vsadím, že bych vypočítal, jak funguje vesmír během té chvíle, během toho mýho usínání. A bylo to hrozný. Určitě nedoporučuji se přepíjet energetiákama, protože to nemá dobrý účinky. 1, 2 je dobrý, když maximálně 1 doporučuji, nepřehánějte to. Nebijte to denně jenom protože vám to chutná, ale vypijte to, když fakt se cítíte
energii úplně někde jinde, anebo ji potřebujete předem, jdete třeba sportovat nebo něco, nepijte to každý den. Mám kámoše, který to pije jenom tak pro chuť a nevím, podle mě to není jako dobrá volba dělat něco takového. Ale tak já doufám, že si tady ten příběh užili. Jestli máte nějakou vaší příhodu s energiťákama, určitě mi ji napište do komentářů, bych strašně rád. Nezapomeňte dát like a vy si užijte zbytek vašeho nádherného dne. Čau čau. Yeah, knew I was certified before anyone heard of I kept my tunnel vision when they said diversify, cause I knew that every verse is fire. And if I die today, I'm certain that these words survive. Standing at this party with these girls who only here because of certain ties. Black hoodie cause they told me it was shirt and tie. I see these fake 10s, swear to God they worse than 5s. Telling half truths, I swear to God they worse than lies.